zvěsti nebeskýho klidu. Tamhle mal. Není čas musím točit. Bezpečně prošli do zakázaného města. Je hrozně zakázaný, protože je tady asi 150 tisíc lidí všude okolo. A tady prý maká císař, 7 dní v týdnu. A touhle branou, kterou jsme právě prošli, tak za ním mohla chodit, protože každou mají tady tři, každá je pro někoho jiného, tak tou se mohla chodit císařovna a mohla jí použít jenom za život. Takže to asi pak musela chtít řešit státní záležitosti. Chvilku pauza. Teď jsme prošli Hall of Harmony, což je tamhle. A tady je Hall of Order. So majestic. Dost mi to tu připomíná Titan Quest. Respektive, Titan Quest to se hodně pěkně inspirovali. Tady tím vnitřkem toho zakázaného města. Ideálně tady ty schodiště. Jo. I ty haly zevnitř jako tak vypadají dost. Myslím, že tím to rozpoužili na Nefritový palác. Tyve, už musím běžet, už mě volej. Málo času na všechno! Žurnalistická skupinka se právě připravuje na rozhovor. Schody, spousta schodů. Jdeme stoupat spoustu schodů. Není čas, máme hodinu, musíme točit. Všichni už utíkají. Vidím, no. Ty taky chodíš na Spartany? Evidentně aktivnějš než já teda. Dáš mi to ještě jednou na kameru? Jo. To když zkusím, tak dostanu infarkt. Tohle už ne. Pojď se tím, jak jsem se vyštěpil. Třikrát tak. Turistů se nekonají.
nakonec tyhle části. Prvotním nadšením ze zdolání nejvyššího bodu téhle části zdi přišlo neblahé uvědomění, že mě čeká stejná cesta dolů a na to asi 4 hodiny. Takže jako sorry. Večer vyrazili jsme do Jirudění.想当年哥也是一个大帅哥。Jsem natočit nestih, ale stihnu aspoň mužského plyše. Ale bude to výborný.